Ten stadion, ten věnec tribun, který tady vidíte v rozpracovaném stavu, tak se nachází v prostorech bývalé běžecké dráhy nebo toho atletického oválu, který byl součástí u původního všesportovního stadionu. Vidíte, že ten nový stadion teda bude daleko kompaktnější. Ten stadion má veškeré prostory pro sezení přitlačeny k hrací ploše tak nejvíc, jak to jenom šlo, aby jsme splnili veškerá kritéria, požadavky, rozhledové poměry, a ten stadion měl zkrátka charakter, řekněme, anglického stadionu, aby ta zkrátka atmosféra se dostala z hrací plochy na ty tribuny. Tady, když se podíváte na to okolí toho stadionu, do toho areálu se dostanete z několika různých směrů. Když budete fanoušek Baníku a budete probíhat zápas Baník Otroci, přijdete z okruhu a s tím stávajícím vjezdem, který se nachází tadyhle za východní tribunou, se dostanete do prostor, kde už jsou oplocené prostory, kde se vystoupí fanoušci, dostanou se dovnitř. Nejhlavnější vstup, který do toho areálu, je de facto podél vody, kde teda vyjdete do areálu a je tady celá řada parkovacích míst, které jsou využívány různým způsobem. Jednak je to teda pouze jako parkování, ale třeba tady v této horní části, která se nachází za severní tribunou, tam bude připraven prostor, kde teda bude plocha, kde se dá udělat streetballový zápas nebo streetový basketbal nebo nějaké podobné sporty. Posledním vstupem, který tady je, tak je vstup, který bude nově vybudovaný a je udělaný z té ulice Malšovická, a to bude víceméně pro personál a pro VIP hosty, pro vlastně zaměstnance klubu, a ten bude si realizovaný tady. Doplním zase informaci, která vznikla na základě jednání, které probíhalo mezi městem a společností zhotovitelů. Dojde teda ke zbourání západní tribuny. Když se podíváte za sebe, tak ta tribuna by zůstala tady v tomhle tom stavu. Ta dohoda, která je teďka na stole a která bude dopracována projekčně, tak bude znamenat, že se tady ta východní tribuna zbourá a na jejím místě vzniknou parkovací místa. Je teda předpoklad, že se tady tohleto odzrcadlí a vznikne tady další řada parkovacích míst, doplněná o odvodnění, veřejné osvětlení a podobné záležitosti, které s touhletou věcí souvisí.